jmenuji se Marta Kučková, bydlím tady se svým manželem na chalupě a když jsme se sem přestěhovali z Prahy, tak jsme chyběli knížky a filmy, protože tady široko daleko není žádný kino. Vlastně v tom našem prostoru promítám dokumentární filmy z jednoho světa. Pod hlavičkou Promítej i ty. A kromě toho vedu v sousední vesnici místní knihovnu. Mám tam 960 knih a 12 čtenářů. Podařilo se nám tady seznámit postupně s bezbrnýma lidma, který nejsou teda původně odsaď, ale třeba z Prahy, z Plzně, z Kladna a bydlí tady po sousedních vesnicích. Většinou všichni se hrozně těší na setkání. Takže se nejdřív povídá, máme tady nějaké občerstvení, pak dojde na ten dokumentární film a následně teda ještě bývá vždycky nějaká diskuze. Takže i v zimě, když jsme třeba začínali v 7, ty lidi odcházeli třeba až po jedné v noci, v půl druhý. Takže co bych vzkázala dalším promítačkám a promítačům? Odstěhujte se na venkov a promítejte dokumentární filmy, protože se setkávají kolem toho strašně fajn lidi.